Dneska vám předneseme báseň Jiřího Žáčka o naší nejdelší řece. Kolik má stovyžatá Praha věží, zkus 3krát hádat, však ty víš, a všech 100 věží měsíc v noci střeží. A kde přes den, v jedné z nich má skrýž, v té věži zlatník z měsíčního zlata vyrábí prstýnky a náušnice pro děvčata. Ráno budí Prahu ptáci v parku, to je křiku, jako o jarmarku. Balon slunce stoupá nad hlavu, rybář byčet popohání žotavu. Kde jsou stavitelé, kde jsou zedníci, kteří vdechli duši do kamene, kteří namířili věži k měsíci, ti už jsou jen v pověstech a v sněhu. Zbyly po nich kašly chrámy, paláce, jako vzkaz, že krása není bez práce. Vltava spěchá dolů ze Šumavy, přeskočí všechny přehrady a splavy a sílí, roste, běží do daleka, až je z ní tahle velikánská řeka. Sestřička dolů, boulehy, Amazonky, mosty jsou její náramky a spolky. K čemu jsou mosty přes řeku? Aby měl člověk blíž k člověku. Vltava si v létě, brzy z rána, po lehoučku brnká do pijána. A co hraje? Poslechni si u splavu, přece Smetanovou Vltavu. Otevřu okno do světa, Praha je zlatá, Praha je červená, Praha je modrá, Praha je zelená, Praha je bílá, Praha je barevná jako malířová paleta. Jak je ti Prahou? 100 věžatě a mě zas jako na jaře. Nechceš se projít? Počkám na tě, ať třeba prší trakaře.